Hezký den vám všem. Sledujete kanál HD+, kde začíná další díl cestovatelského magazínu Travel Journal a my jsme moc rádi, že se díváte. Tenhle pohyb zná asi každý z nás. Stopování není v našich zeměpisných šířkách nic výjimečného. Dostanete se zkrátka z bodu A do bodu B a nestojí vás to ani korunu. Ovšem napadlo by vás se pomocí stopování dostat třeba až do západní Afriky. Věřte nebo ne, takoví dobrodruzi opravdu mezi námi žijí a jednoho takového máme dnes ve studiu. Jmenuje se Silvestr Tkáč. Ahoj. Ahoj. Silvestře, ty ses od roku 2009 podíval do Sýrie, do Turecka, do Afghánistánu, do Iráku, do Iránu, to všechno na vlastní pěst, stopoval si. Byl jsi od malička už takováhle dobrodružná povaha, nebo to přišlo až později? No, je pravda, že jsem jako malý prý vypadl z kočárku, já se to nepamatuju, ale povídají to. Každopádně, jako malý jsem zkoušel všechno možné a chtěl jsem všechno možné poznat. Ale jakoby taková první cesta, no první taková větší blbost, bylo, když jsem jel stopem do Rumunska, mi bylo myslím 17 a nevzal jsem si prakticky žádné cizí měny, jenom pár českých dvoustovek, jednu jsem stál do podrážky, druhou do kapsy, a tak jsem vyrazil, no, tak jsem vyrazil na místo a zjistil jsem, že samozřejmě se to nedá nikde vyměnit, že prakticky. Tak jsem obešel jeden kopeček a zpátky domů, že? No a pak se začalo tak postupně vrství a pokračovat, až to skončilo v Afghánistánu, no. Tam jsou tedy někde prvopočátky tvého cestování. My si dnes budeme představovat blíž tvoji cestu na západ Afriky. Tak pojď nám ji tady teď přiblížit, kdy jsi vlastně vůbec na tu cestu vyrazil a odkud? Vyrazil jsem v březnu roku 2010 z Opavy. Je to taková delší historie a jsem se tam přestěhoval jednomu kamarádovi, který už v Africe byl, asi rok předtím. A jednoho večera jsme popíjeli čajíček a ukazoval mi fotky z Afriky, kde všude byl. Byl v Senegalu, v Mali, v podstatě to samé jako já, tak jsem si řekl, jo, to se mi líbí, tam jedu v pátek. Nakonec teda jsem vyjel až v pondělí, ještě jsem potřeboval vyřídit nějaké věci. No tak jsem vyrazil, podařilo se mi tady domluvit v Ostravě jednoho kamaráda, řidiče kamionu, že mi hodí vlastně přes celou Evropu do Španělska a od tam se začal jako klasicky stopovat směrem na Gibraltar, do Maroka, do Afriky. No. Takže v podstatě takhle začala první cesta do Afriky. Kterými evropskými státy si přesně projel? Tak samozřejmě z Česka, přes Německo, Francie, Španělsko. Já jsem to vzal vrchem přes Portugalsko, i když to je další cesta, ale já jsem nikam nespěchal. A v Africe si pokračoval potom? V Africe vlastně přijel se Gibraltar, to byla v podstatě jediná placená forma dopravy. 65 euro za zpáteční lístek na trajekt a potom jsem pokračoval stopem po Maroku, do Mauritánie, se chvíli zdržel, potom do Mali, do Senegalu a se zpátky Mauritánie, Maroko, Evropa a tak nějak domů. Trhal si nějaké rekordy, co se týče času, nebo zkrátka, jak ti to vyšlo, tak ti to vyšlo? To určitě jsem nikam nespěchal, spíš jako jo, chtěl jsem si to užít, ale tam není kam moc spěchat. Takže celkem si na té cestě tam a zpět z Opavy do západní Afriky strávil kolik času? Strávil nějaké 3 měsíce, za ty 3 měsíce asi 20 000 kilometrů jsem projel a utratil asi 7 000 korun. Takže opravdu takové low-costové cestování. Celkem jo, no. Tak pod tím stopem to většinou tak bývá, když člověk se nepotrpí na nějaké luxusní ubytování, tak v pohodě se vystačí s menší částkou. Teďko bych tam třeba možná i úplně švarc. Normální člověk nemá vždycky podobný nápad jako ty, že by se sebral a jel do západní Afriky. Ty ses nechal vyhecovat, nebo si tam jel něco objevovat, zkoumat? Spíš takové období, já jsem se přestěhoval a tak nějak hledal jsem práci neúspěšně, protože jsem jich neuměl. A v podstatě chtěl jsem poznávat, chtěl jsem cestovat, chtěl jsem něco zažít, nějaké dobrodružství, tak říkal, to je ideální věc. A zažil jsi asi hodně dobrodružství. Ale tak něco jsem zažil, ale pokračujem dál, že? Ty jsi tak trošku jel ve stopách slavného závodu rally Paříž-Dakar, jestli se nepletu, to znamená Maroko, Západní Sahara, Mauritánie, Mali a Senegal. Tak nevím přesně, kurva vede Paříž-Dakar, já si myslím, že to nevede přímo po hlavní cestě, ale nějak jsem to neřešil, nějakou podobnost, nebo že bych se chtěl nějak připodobit někomu nebo něčemu, to vůbec. Spíš jsem jel, tak nějak kam mě to zrovna táhlo. My když tady máme jiné cestovatele, tak se jich vždycky ptám, jak dlouho se na tu svoji expedici nebo na tu svoji cestu připravovali, co všechno se museli zajistit, co se museli naučit, zabalit sebou. Ty jsi se opravdu rozhodl a jel jsi, takže bez přípravy? Víceméně jo, vzal jsem si pár peněz do kapsy, sehnal jsem nějakou kamerku, abych mohl dovést nějaké fotky. A v podstatě jsem vyrazil. Tam, jako se týče víz a podobných nutných příprav a organizací, tak tam si člověk sežene všechno na místě, nemusí nic vyřizovat prakticky nějak extra předem. Většinou to chodí tak, že člověk třeba přijde na ambasádu toho státu v předchozí zemi, přijde ráno, večer má vízum. No, přijde ráno a druhý den má vízum. Samozřejmě u některých zemí je možné získat vízum přímo na hranici. No, já jsem se takhle teda pěkně dopálil, byla to Mauritánie konkrétně, hranice Maroko, Mauritánie, respektive Západní Sahara. Mauritánie, tam je to trochu komplikovanější, ale to je jedno. V podstatě všude psali, všude jsem se dočetl, kamarád povídal, že v pohodě seženu vízum na hranicích. Tak jsem samozřejmě jel skrz Západní Saharu, nějaký 2000 kilometrů a vízum jsem nedostal. No. Tak co teď, že? Tak jsem se musel vrátit 2000 km zpátky do Rabatu, kde jsem si vyřídil vízum bez problému a jel se 2000 km zpátky do Mauritánie. Potom už to teda proběhlo hladce, takže to je poučení, že vždycky teda si radši to zařídit předem, než teda doufat, že to na hranici se nějak vyřeší, no. Ty jsi říkal, že si během té cesty utratil jenom asi 7 000 korun. Já vím, že často cestovatelé říkají, že musí na hranici dávat různé úplatky, aby je pustili dál, no, dárečky. Ono je pravda, že jsem se třeba bál policie. Bál jsem se, že budu muset platit šílené úplatky a že já to nebudu mít a že nakonec někde skončím. No to spíš dopadlo tak, že mi policisté pomáhali. Když mě viděli, jak tam jdu s batuškem po cestě, tak samozřejmě to speciálně v Mauritánii, jo. Tam je za každým městem a co nějakých 100 kilometrů takový policejní checkpoint, byl před chvílí na fotce, je to vlastně takový stan a nějakým způsobem zatarasená cesta. A když ten člověk vždycky přijde s tím batuškem, a tak se samozřejmě ptají, jako co tam pohledává, prostě nějaký blázen. A tak si vysvětlím, že prostě jedu stopem, že nemám moc peněz, že se chci dostat tam a tam. No, dopadlo to tak, že policisté mě posadili do stanu, dali mi najíst rýži, dali mi čajíček a řekli tak a my ti stopneme auto, které tě dopraví tam, kam chceš, zadarmo. No a policista se s kalaštíkovem postavil do prostě cesty, zastavil první auto a řekl jedeš. Takže tak to funguje. Tak je na tobě vidět, že máš asi obrovský dar se velmi rychle spřátelit prakticky s kýmkoliv, protože taková mauritánská policie asi bych před ní měla velký respekt. To není třeba. Mně to spíš přijde, že když tady v Evropě nebo i třeba na severu Maroka policista člověka zastaví, tak se ho hodně ptá a chce nějaký ten úplatek, když třeba se mu něco nezdá nebo nějakým způsobem něco naznačuje. Ale v Maroku většinou taková reakce, v Mauritánii reakce policisty je no, asi tak, no, takže z takových, jak respekt si to teda občas nebudí, no. Jak ty jsi vlastně jazykově vybaven pro takovou velkou cestu do západní Afriky? Takže jazyk samozřejmě úřední ve většině zemí západní Afriky je francouzština, protože dříve ty země byly kolonizovány Francií. Ale je to velice taková osekaná, zjednodušená francouzština, protože ta gramotnost samozřejmě není na nějaké extra úrovni a vzhledem k tomu, že taky francouzština je druhý jazyk, tak se tomu dá rozumět, když člověk vůbec nemluví francouzsky. po těch třeba po tom měsíci se člověk rychle adaptuje a naučí se základní fráze. A já jsem teda měl francouzštinu půl roku na škole předtím, ale to bohatě stačilo, abych si řekl o jídlo a řekl bych si o svezení, jo. A vedl nějakou základní konverzaci. Čili ty ses tak nějak učil za pochodu? Jo, dá se říct. Tak to hlavní, jo. Samozřejmě jsem nějaký základ, ale prakticky nejvíce se týče spíš konverzace obecně, nejenom toho jazyku, ale spíš jak se bavit s cizími lidmi a co říkat, co neříkat a tak. to byla dobrá škola, no. Ty už si říkal tedy, že ti některá vozidla zastavili sami policisté. Jak se tam vůbec takhle po Africe stopuje? Takhle, jako my to známe, to znamená palec nahoru. To je jedno. Někdy takhle, takhle se prý nemá stopovat v Iránu, to znamená vulgární gesto, ale to je jedno, to je Irán, ono stačí na auto zamávat, postavit se do cesty. Ono někdy, když člověk vidí cizince, když místní vidí cizince, tak zastaví sám od sebe, aniž by vůbec člověk musel stopovat, jo, takže no, speciálně taxikáři, to je taky pravda, ale i běžný provoz, kamioni, oni si chtějí pokecat, chtějí se co dozvědět a vím, cesta utekla rychleji, tak často zastaví jenom sami od sebe a v podstatě zastaví kdekdo od těch nejchudších, co mají třeba oslíka, nějakého starého Mercedesa, což je velmi hojné auto v Africe a v podstatě podařilo se mi několik vládních stopů, jo. Ministr zdravotnictví Mauritánie nebo nějaký marocký diplomat, který nás vezl přes hranici. A v podstatě takových bylo taky pár, no. Čili ty se pohyboval opravdu od luxusních limuzín až po nějaké, možná třeba i povozy, tažené nějakými zvířaty? Ale jo, párkrát jsem se svezl, ale což je vzdálenosti, tak to je samozřejmě mízivé procento, protože to tě dálku nedoveze. A ty ses dokonce taky ale svezl po nejdelším vlaku světa. No, povídají to o něm, no. Je to nákladní vlak v Mauritánii, je to vlastně vlak, který přepravuje železnou rudu z těžebních míst uprostřed pouště do přístavu, kde se pak transportuje pomocí lodí někam asi do Asie. Prý to teda je nejdelší vlak světa, co jsem zjistil, taky tak vypadal, je to snad několik kilometrová taková kolóna vagónů, takže na dvěma lokomotivama a dvěma tlačená, jo, takže je to teda nákladní vlak, takže je to trošku takové rebelské tam jezdit, teda aspoň měl jsem z toho ten pocit, jo, ale ono je to celkem běžný způsob dopravy, skočí na nákladní vlak a svede se pár set kilometrů pouští zase někam jinam. Tady je zrovna fotka, musel být tady v tomhletom kontejneru, modrém, lodním, přepravním, byl prázdný. A samozřejmě skočil jsem na vlak, otevřel jsem kontejner a potkala mě tam kojící žena, nějaký pán prostě v obleku, jel někam na jednání, takže je to celkem běžný způsob dopravy. Já jsem právě našla docela zajímavé informace, protože ten vlak dříve údajně měřil až 17 kilometrů. Jo, taky jsem se dozvěděl tu informaci, ale asi už jim tam zpřísnili nějaké bezpečnostní normy, tak už je to asi jenom několik kilometrů. Takže já myslím, že byly to tak 2-3 kilometry maximálně. Odkud a kam tě tenhle vlak dovezl? Tak ten vlak nejdříve jsem jel z nádraží v Ataru, který je asi 120 km od města, nádražní městečko Šum, do právě toho místa, kde se těží železná ruda Zouérat, se jmenuje to místo, všechno v Mauritánii. Ten vlak tam jede asi 11 hodin. No, chvíli jsem pobyl ve vnitrozemí a potom ze Zouératu vlastně na pobřeží do města Nuadibu, přístavní město Mauritánie na severu, vlastně nejsevernější takové větší město poblíž marockých hranic. Člověk si tak řekne, co člověk jako ty, když je v Mauritánii celý den dělá. No ono, bych to shrnul, odhání přízeň místních. Lidé v Mauritánii jsou velice pohostinní, velice milí a samozřejmě jsou velice zvědaví, že když vidí cizince. Takže mně se stávalo, že prostě člověk jde vesničkou a tam někdo pozve na oběd, tam někdo na večeři, tam někdo nabídne dceru k sňatku a tak podobně, jo. Takže v podstatě některé věci jsem přijmul a některé samozřejmě jsem odmítl. Čili místní se k tobě asi chovali velmi hezky. Velice. Byl jsem sám překvapen, protože jak jsem jel vlastně cestou v Evropě, tak jsem si říkal, co v té Africe budu jíst, co tam budu pít a kde se tam budu spát. No a jak jsem se vracel potom do Evropy, tak jsem si říkal to samé, kde v té Evropě budu spát, když mi tam nikdo nedá k sobě vyspat a mi tam nikdo nedá najíst v Evropě, jo, takže Takže v podstatě Afrika je velice mile překvapila, co se týče pohostinnosti, a i když jsou to chudé země, tak ti lidé jsou velice vstřícní a velice pohostinní a milí k cizinci. A čím se jim za to odvděčil? Zkrátka jenom tím, že jsi s nimi povídal, že tě zajímalo, jak žijí, nebo třeba i nějaké dárečky si jim vezl? Samozřejmě pár dárečků jsem měl, ale ty jsem rozdal už až snad v Maroku nebo v Západní Sahaře. Snažil jsem se třeba občas něčím pomoct, občas něco vymyslet, něco dát a něco jim povědět, něco ukázat, třeba fotky mé země a podobně. Třeba jeden zážitek z Mali, jeden řidič nákladního auta mi teda nabídl, že mě sveze, ale že za to budu muset zaplatit. Říkám, ne, já prostě neplatím, jestli chceš, tak ti pomůžu. A tak teda dobře, tak že mu budu pomáhat nakládat pytle s burákama na kamion nahoru. On souhlasil, a tak jsme se vydali vlastně vstříc různým vesničkám, svážet buráky a jiný náklad do většího města, kde se to pak třeba prodá nebo sváží dál. A vždycky to dopadlo tak, že jsem vystoupil z kamionu a polovina vesnice, prostě děti se seběhly, protože v životě neviděli bělocha, že v těch vesničkách. A tak jakože jsme začali nakládat ty pytle, no a seběhla se druhá polovina, protože nikdo ještě neviděl bělocha pracovat, že, rukama. takže bylo to velice zábavné, no. Čili cesta plná zážitků, ty si fotil, natáčel na kameru, ale ty jsi taky psal expediční deník. No, je tam pár ukázek teda z toho deníku. Nenazval bych to zrovna expedičním deníkem, spíš takovým diářem, kde jsem psal různé adresy, různé postřehy, kresky, různé mapky a podobně, a taky počítal různé příklady. A v Africe se počítají příklady? V Africe se počítají komplexní čísla, protože samozřejmě pro marocké policisty na Západní Sahaře jsem byl velice podezřelý a občas se stane, že některý policista je vzdělán, třeba v matematice, a já jsem vždycky tvrdil, že jsem student matematiky. Matematika mi vždycky šla, a tak si říkal, stejně to nevyzkouší, jo, tak vždycky to budu říkat. No, dopadlo to tak, že policista vzal deník, napsal mi tam příklad a vyřeš to, jinak tě nepustím dál. Jo, takže jo, nakonec jsem to teda vyřešil úspěšně a podařilo se jim postoupit na další checkpoint. Já spíš mám z tebe dojem, že jsi to celou dobu užíval, jo, že tě nepotkaly žádné komplikace, ale opravdu sáhnul jsi třeba aspoň jednou během té cesty na dno svých sil, že jsi byl vyčerpaný, nevěděl jsi, co bude dál, kde budeš spát, co budeš jíst. To jsem nevěděl nikdy, ale spíš, jestli to je komplikace, jestli nazvat komplikací to, že člověk neví, kde bude spát, co bude jíst a kde vlastně je, tak to je spíš otázka přístupu. A já jsem velice takový pozitivní přístup, dá se říct, a musím říct, že na dno jsem si nesáhl, když se mi třeba staly některé nepříliš příjemné příhody. Samozřejmě musím říct, že ne všichni lidi byli pohostinní, ne všichni lidi byli milí. Párkrát se mě samozřejmě zkušeli okrást, onemocněl jsem taky na několik dní, ale víceméně celkový dojem a většina zážitků bylo velice pozitivních, takže asi tak. Už víme, že jsi o sobě tvrdil, že jsi student matematiky. Na několika fotografiích tě taky můžeme vidět s turbanem na hlavě, takže ses nějak snažil splynout s těmi místními? Tak já se snažím vždycky, když se trošku opálím, tak mi to nedělá problém. Třeba v Afghánistánu jsem mě myslel, že jsem Pákistánec, takže to je procence daleko bezpečnější. A mnohdy spíš jenom tak z recese a ze srandy, takže jo, ale snažím se většinou splynout, ale jako v Mali běloch těžko splyne z urbanu. Čím tě tahle cesta obohatila osobně? Co ses tam zajímavého naučil, dozvěděl, co si sebou přivezl? Tak popravdě z Afriky jsem si toho moc nepřivezl, jenom pár nějakých blbostí, suvenýrů od kamínků až různé šperky a blbostí, co jsem spíš dostal. Ale podle mě to nejcennější, jakoby pro mě, co jsem si přivezl, je možnost, nějaká cesta. Otevřelo mi to cestu k dalším projektům, dalším myšlenkám a nápadům a vlastně přišel jsem na to, že co se týče cestování, tak Nejsou hranice v tom, jestli jsme bohatí, nebo jestli máme nějaké kamarády v zahraničí, nebo něco, ale spíš jsou hranice v tom, jestli opravdu chceme, nebo ne. A to je to nejposlednější, co jsem si asi přivezl z cesty po Mauritánii. A já o tobě vím, že ty rozhodně chceš cestovat dál a že chceš to cestování zprostředkovávat dalším lidem. Na tvých webových stránkách je možné se dočíst, že hledáš další adepty na společné projekty a na společné cesty. Teď v poslední jakémsi inzerátu nebo anonci si hledal vozíčkáře, který s tebou pojede stopem do Afriky. Už si našel? Tak potenciálně jsem ho už našel. Uvidíme, jak to teda dopadne. Je to jeden pán, který bydlí kousíček ode mě. My jsme se spolu teda seznámili skrz jiný projekt, který teďka zpracovávám v Saudské Arábii, že chci jet na větrem poháněném vozíku napříč pobřežím a napříč pouští v Saudské Arábii. To už mám přislíbené sponzorství, takže snad příští rok se to bude realizovat. A právě jeden takový větrem poháněný vozík vlastní šéf klubu vozíčkářů ve Frýdku. A s ním jsem se seznámil, že od něho chci koupit to vozítko. A díval se na moje stránky a hned druhý den se mi přihlásil, prostě jedu s tebou. A zrovna dneska jsem s ním telefonoval po delší době a povídal, že to platí, takže snad příští rok bychom mohli vyrazit stopem někam do Afriky. Tak na tuhle cestu jsem opravdu zvědavá. Já se taky vsadím, že s tvým potenciálem to dopadne a že se ve zdraví vrátíte zase zpátky do České republiky, ačkoliv tedy myslím, že takovou cestu snad ještě nikdo nikdy neabsolvoval ve dvojici, takovouhle bláznivou podobně cestu. Nevím o tom. Samozřejmě hledal jsem na internetu, co se týče stopování vozíčkářů, tak to je běžná záležitost. A samotný nápad vlastně mi vnukla jedna paní, co jsem stopil, která povídala, jak jednou jela stopem s nějakým handicapovaným známým, jenom po České republice. Tak si říkám, tak co takhle je do Afriky? Tak vlastně takhle to vzniklo. Tak ty už jsi teď zmínil, že další projekt, který se chystá, se bude týkat vozítka na vítr. Jo. To ale není všechno, protože je před tebou taky projekt, který se jmenuje Zelená Duna a tam bys měl zase jet na elektroskútru. Jo, víceméně Zelená Duna je projekt, který jsem dal dohromady teprve nedávno, takže co se týče ještě nějaké spolupráce a partnerství, nějaké sponzorství na tom projektu ještě stále hledám. Je to v podstatě cesta z České republiky do Senegalu, do Dakaru, na elektricky poháněném skútru. V podstatě mělo by to demonstrovat možnosti využití nějaké technologie budoucnosti, nějaké ekologicky čisté technologie. No a pro mě to je nejdůležitější, že bude sranda zase nějaká, že? Ty jsi rozený vypravěč, takže je jasné, že určitě si tohle svoje povídání, svoje fotografie, svoje zážitky nenecháváš pro sebe, že určitě pořádáš nějaká promítání, nějaké diskuze nebo nějaké, řekněme, projekce. Pár jsem toho měl, ale víceméně teďka už to od toho upouštím. Čistě jenom povídání. Já jsem se vrátil z Afriky a říkám si, no tak budu o tom povídat, udělám si nějaké penízky a pojedu zas. No ale v dnešní době cestuje kde kdo a povídá kde kdo, takže to bylo celkem komplikovanější. Takže o to jsem upustil a v podstatě už teďka ani nějak se mi nechce pořád prezentovat jedno a to samé. Takže možná po další cestě zase něco popovídám, ale víceméně teďka už se toho vyhýbám nějakým povídáním. Ale určitě povídáš studentům, s nimi spolupracuješ na projektu Role pro Afriku. Určitě jo, těm jsem to povídal. To jsou vlastně studenti z mého bývalého gymnázia ve Frenštátě. K tomu projektu asi o co jde. Role pro Afriku, role ve významu nějaká úloha, role ve významu role papíru v tomto případě. Papír tvoří jakési médium, kde vlastně žáci gymnázia nakreslili a napsali něco na téma přání. Já tuto roli donesu do Afriky, konkrétně Etiopie teďka v únoru, kde ji dám dětem a dám jim jednu prázdnou roli, na kterou nakreslí to samé a donesu ji zpět. Jo, to je takové médium, kdy vlastně si ti lidé, ty děti ukážou, co si přejí, a ukážu nějakou možnost komunikace mezi českou a nějakou africkou školou. Já osobně třeba nemám moc rád nějaké komplexnější humanitární aktivity. Spíš mi to jako to ukázat cestu a ukázat nějakou možnost. A samozřejmě ideální by bylo, i jako takový cíl toho projektu je dostat někoho z Afriky sem, třeba na měsíc, za někoho z Frenštátu do Afriky. Ale ukáže čas. Samé zajímavé projekty se rodí v hlavě Silvestra Tkáče. Asi mi dáte za pravdu, že tenhle mladý 22-letý muž toho za svůj život stihl docela hodně a ještě má spoustu plánů před sebou. Tak já ti budu držet palce, ať se ti všechny ty plány podaří zrealizovat. Ať dál máš tu úžasnou schopnost nadchnout tolik lidí, jakou si teď ve 30 minutách předvedl tady u nás v Travel Journal. Budu ti držet palce a doufám, že jsme se tady neviděli naposledy, že nám zase přijdeš povídat o nějaké svojí zajímavé expedici. Tak každopádně děkuji za pozvání do studia, určitě rád popovídám. V podstatě o čem budete chtít. Těšíme se na to. A loučím se i s vámi, milí diváci. Tohle byl dnešní díl magazínu Travel Journal. Stopem jsme se podívali do západní Afriky. Naším hostem byl Silvestr Tkáč a já vám děkuji za pozornost. Těším se zase někdy na viděnou.